No, co budeme vařit, Aničko? No tak ty to moc dobře víš, ale diváci to neví, ano, já jsem si řekl vajíčka. A na jaký způsob je teda uvaříme, mi pověz? Hele, uděláme míchačky a uděláme to tak nějak z toho, co se tady našlo. Tě, já se tě současně budu ptát na různé ještě otázky, které jsme neprobrali v rozhovoru. Takže co děláme teďka? Připravujeme základ, ano? Ano, ano, já tady... Solím cuketu, aby se vyplakala. Výborně, vyplakala. Mm-hmm. Ty myslíš, ano, aby vypustila vodu teda. Přesně tak. Ty nakrájíš cibuli. Ano, já nakrájím cibuli. Chceš ji nadrobno, předpokládám. Nadrobno by bylo ideální. Dobře. A jaké preferuješ nože, Aničko, řekni mi. Tak samozřejmě japonské nože jsou nejlepší. Tak jistě, japonská kvalita, že ano. Je to tak, ale já žádný dobrý nůž nemám ještě. Oni jsou drahý docela, no. Jsou drahý a tak nějak jako vždycky jsem prostě měla ty nože, co se ke mně dostaly, což zatím nikdy nebyly moc dobrý. Dobře. A nějak to prostě koulím s tím, co je. No, teďka k tvojí kuchařce. Ty jsi vydala řešíš kuchařku. Mm-hmm. Zaznamenala to docela úspěch, jestli se nepletu, viď? V pohodě. Ten koncept, ty máš ráda tu odpověď v pohodě, to se je moc. Jaký je ten koncept, prosím tě, ty kuchařky? No, hele, je to vlastně oboustranná kuchařka. Z jedné strany se řeší, z druhé se hřeší. Je to takhle jednoduchý. Takže prostě v jedný jsou... A co to znamená? Co si pod tím můžu představit? Jedný je hodně másla, hodně smetany. Výborně. A ty máš ráda francouzskou kuchyni, viď? Mám ráda úplně všechny kuchyni. Aha, ale myslím, že někde si říká, že nejradši máš tu francouzskou. Jo, tak ono, tam se nejlíp chytá ta inspirace, ale... Jo. Navíc se mi líbí, že oni stejně vlastně jako v té vietnamské, což je samozřejmě teda úplně něco jiného, ale zpracovávají, i když vlastně věším ani ne, ale zpracovávají jako všechno. Já mám ráda obecně kuchyně, kde opravdu jedí všechno, co jim přijde pod ruku a zbytečně se nic nevyhazuje. Dobře. Přemýšlím, co vlastně teď potřebuji udělat. No to nás tím proveď samozřejmě. A diváci vědí, jak se vaří kvalitní míchané vejce, protože nejenom, že je to jako hodnotově velmi obsáhlý pokrm, řekl bych, ano. Tak je to zároveň lék na kocovinu, nebo aspoň ano. Mi to tak přijde. To je pravda. A tak, ty tam máš celou kapitolu o vejcích, jestli se nepletu, víš? Já tam mám tam hodně vajíčka, protože prostě mám hodně ráda vajíčka, no. A všichni mají rádi vajíčka. Ty máš ráda sýr taky, víš, že dokonce i vyrábíš, nebo ještě nevyrábíš, ještě se s tomu nedostala. Ano, říkala, ještě jsem se k tomu nedostala, zatím jsem stále vepředu. Ty jsi říkala, že by si ráda založila vlastní restauraci, jestli se nepletu. Restauraci nebo bistro, nebo úplně jako nejradši, teď mám takovou jako představu, že by to byla čajovna. Čajovna. Kde by se vařilo. Čajovna, kde by se, to znamená jako s vodníma dýmkama. Takový, právě. Ty máš ráda vodní dýmky. Mám ráda vodní dýmky. A víš, že vodní dýmky jsou prej škodlivější než cigarety samotný dokonce. Říká se to. No jo, tak jako kdybychom nedělali škodlivé věci, tak neděláme nic, jo? Tak neděláme tyhle vejce. Tak neděláme tyhle vejce se smetanou a... Jo, takže děláš ze smetanou, jo? Tyhle vejčka. Dělám ze smetanou. Patří to do té do kapitoly hřešíš teda, předpokládám. Jo, tak jakože smetana není úplně nutná, no. Jo, a jak se dělají vejce, kdy hřešíš? No tak jako bez smetany, že jo? Jenom bez smetany, aha, to je jediný rozdíl, dobře. Ne, tak úplně ideálně jako i tak, že se to nemusí dotknout pánve, takže se nemusí použít tuk, takže prostě jo, ztracený, tak, že jo, na salátek. Ale ty míchačky prostě všichni tak nějak chtějí. Jo, jo. Jakože třeba moje nejoblíbenější vajíčka to nejsou, ale všichni tak často chtějí, že prostě už jsem si tak nějak nejvíc zvykla, jsem si je dělat. Vidíš, to nevadí to, že si tě kamarádi tak osvojili jako tu hlavní kuchařskou hvězdu, takže ji musíš furt vyvařovat. Naopak, to je baví, moje největší potěšení. Je. Máš ráda, když ti někdo pochválí tvoj pokrm, nebo když lidem chutná prostě. Když se mi to povede, tak mám ráda, když mi to pochválí. Když se mi to nepovede, tak nemám ráda, že to chválí. Chceš jako vyloženě guacamole k tomu, nebo? No třeba, nebo jak to máš rád? Jo, tak guacamole, proč ne, víš, to je fajn. No.
No tak tím pádem není co řešit. A děláš guacamole s těma, s rajčatama, nebo? Úplně nejradši, mám guacamole, když si opeču papriku, tak víte, jak si opálíš tu papriku do černa, svlíkneš. Ano, ano, a to opaluješ, ty máš ten opalovač na to? Ne, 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 dělám to v troubě a to trvá mnohem díl, než když to dělám na tom pečený plnu. Papriky, to já rád. Já taky, no. Jako třeba s tou, zkus někdy upec papriky, já mám nejradši ty červený teda, pečený. Samozřejmě. Pak, že jo, to... Ty to, zelený, to je garbage. Ten zelený, to je hrozný, no. To nebo jako dá. Nic samozřejmě proti lidem, co mají rádi zelený papriky, ale... Ale jsou to úplný blbci. Se nějak probudit. Co nejradši vaříš třeba? Jako jestli, můžeme to vzít obecně, jestli maso, nebo kaši, nebo... Jo, tak jako vařit maso je jako zábavný, protože prostě... No, je to jakoby jednodušší a máš vlastně úplně nekonečné možnosti. Ale já ráda vařím cokoliv, co si někdo řekne, že chce uvařit. Mm-hmm. Takže... Proč ne? Proč ne prostě. A nejoblíbenější jídlo... asi nakonec to bude chleba s máslem stejně. Chleba s máslem, jo. Tak ono je to dobrý, no. Když si to dáš ještě pažitku na to třeba, nebo něco. Mrkvičku. Mrkvičku nebo řetkvičku. Perfektní, já furt zapomínám, co chci udělat. Jo, vzít. Já ti tady možná překážím trošku. Ne, vůbec ne. Ne? Jakože normálně fakt netoleruju moc lidi v kuchyni, ale na tyhle podřadné práce ano. No, výborně. To rád slyším. Já jsem takový dělník gastronomie, dalo by se říct. Nosič avokáda. To je krásné. Jsem si opravdu nemyslel, že se s artblokem někdy... Je, ale to je krásné. To udělej před tou kamerou. Nechceš oliváč na to? Mm-mm. Ne, nechceš. Ne. Že se s artblokovou kamerou někdy podíváme i do kuchyně. Ale nakonec vlastně, co říkáš, je to vlastně taky umění, ne? Přece. No stoprocentně. Je to... Stoprocentně nejvyšší formy. Máš nějaký oblíbený kuchaře v Česku? Já mám fakt hodně ráda Polreicha třeba. Jo? Hmm. No teďka ale jsem koukal, že má nějaký problémy s tím očkováním, nebo jakoby, že lidi ho to... Ale k tomu se nemusíme vůbec já tu politiku v tom jídle necítím, takže chápu, mě to vůbec nevadí, co si kdo myslí. Máš ráda Polreicha proč? Jednak ho mám ráda jako televizní osobnost, protože si myslím, že prostě on je to, co je dobrý na reality show. Jakože to, co miluji na reality show... Je Polreich. Je Polreich. A lidi jako Polreich. Prostě jako hodně nahlas, hodně agresivně, přitom chytře a jako umí, že jo? No umí, kdo umí? A zároveň jako tě jako musí srát, ale je to prostě příjemný. Těšíš se. No a v zahraničí? Nejradši mám Ansley Heriota. Výborně. To je můj nejoblíbenější kuchař, protože je strašně pozitivní, hrozně ráda se na něj Maslo, koukám. Maslo, to dám, promiň. Jo, teď si říkám, že by bylo jako fajn možná ještě tam jako něco dát, jakože... Něco zajímavého? Něco takového zajímavého, jakože máš nějakou ještě jako věc. A co by to mohlo být tak? No to je otázka. Nějakou tak se podíváme, co tu máme. Nějakou jako jinou kořenící věc. No, koření tu máme. Hele, ty brďo. No něco se tam najde snad. Ty jo, super. Hele, dáme tam tymián. Jo, ten tam není. Ten tam není. Ono právě to je taková jako hra. Tak tam dáme rozmarín. Jo, ten je zrovna. Ten tam je. A nebo tymián mám na zahradě taky. Fakt? No. Tak to bude lepší. Jo, tak já pro něj skočím. Tak jdeme na to. Tak kolik tak to vezmeme? Já bych vzal takhle třeba. No, perfektní. Ano, tohle, přátelé, by nevěděl, to je tymián. Bude toto stačit? Jo, určitě. Doufám, že to nespojí, je to tymián, viď? Je to tymián. Dobrý. Je, máme teda fakt hodně cibule a hodně porku, takže to bude takový tyjo, fakt hodně cibulový a porkový, ale to vůbec nevadí. Já bych řekl, že to vůbec nevadí, protože cibule... Já jsem dokonce člověče přemýšlel, že si ji nechám vytetovat cibuli, protože já snad nedělám a žádný... A já česnek! Jo? No tak to dáme, ne? Ty tak vado! Tak ale to není možný. A ty máš ještě nějaký kérky, než tady, co ty to mám jenom toto a ještě jednu. A to jsou kterou... brejličky, ten člověk? Ne, to je Mahatma Gandhi, takhle z profilu. No, takže to jsou brejličky, jo, tohle to jsou brejličky. Jo. Ale ty máš na stejném místě něco podobného skoro až. Jo, no, tohle jsem nemyslel. To si zase lidi myslí, že je to, že je iluminátního něco. A je to? Moje kočička. To je kočka. Jo, to má očička, tady má fousky, tady má bradičku. Jo, už ji tam skoro vidím. Skoro? Mm-hmm. No. No ale tohle mě zajímá. To je malý princ. To je malý princ. Tak teda, to není přímo on. Mám Minecraft vlastně... tady, nebo co to je? To je Mario. To je Mario, aha. Já mám jsem celou nohu. Ježiš, to je ta hubička. Celou nohu, jo. Jo. Výborně. Yes. Já, to je krása, čověče, tohleto. Jo, to je pohodička.
To bude dobrý. A na to dáme sýreček jenom. A to dáme sýreček ještě. Mm-hmm. A to dáme jenom tak parmošku. No tak dobře. Je pravda, že grilovaná cuketa jako s parmazánem, tak je perfektní. To nemůže být blbý. Ty jsi nechtěla někdy udělat třeba kuchařský pořad? Ne. Dobře, pokračuj. Nechtěla bych někoho, jako jsem já, sledovat, jak vede kuchařský Proč pořad. Ne? Protože by mě to nebavilo. Jsme se tady shodli, že máš příjemný hlas. No ale já s váma nesouhlasím, takže... Jo. Co třeba Vánoce, jak probíhá? Jako děláte si řízky, kapra a to a salát, nebo to nějak děláte jinak právě? Ale já hodně nemám ráda Vánoce. Aha, ty nemáš ráda Vánoce, jakože nemáš ráda Vánoce. Nějak jako mi přijdou takový blbý. Vlastně my jsme loni na Vánoce byli v Itálii a dělali jsme tradiční italský jídla vánoční. A co se dělá v Itálii? Tak jakože velká ryba. Ryba. Jo, v pečícím papíru. Pak jsme se pokoušeli udělat panettone. To je co, panettone? To je taková ta velká buchta sladká, jak se prodává ve všech těch hypermarketech. Ano, ano, to máme rádi. S tím kandovaným ovocem a tak. No. Těstoviny jsme dělali a pak jsme dělali... Co to bylo? Borková polívka, že by to snad byla? A byli jsme právě jako tam a bylo to skvělé. A řekli jsme si, že každý rok budeme jezdit někam a uděláme jako vždycky jídlo podle toho, kde budeme. Ale korona nám to letos zakázala. Takže letos jsme byli v Českých Budějovicích a tam jsme měli klasického kapra a bylo to taky moc dobrý. No, vaříte i s manželem nebo jenom ty vaříš? Ne, ne, on nevaří. A já opravdu jako nerada vlastně moc vařím s někým. Jo, no tak to jsme dva a přesto jsme tady. Tak, přátelé, my už tady finišujeme. Já jenom domíchám avokádo a Anička doservíruje svoje božská vejce. Tohle si to dám pryč. A, no a za chvilku se sejdeme u stolu, kde ochutnáme, jaký je výsledek naší kolaborace tady. Jasně. Tak přátelé, úspěšně jsme se dostali k výsledku. Tento nádherný počin je teda z dílny Anny Kameníkové. No a mě nezbývá, než říct teda, pojďme to ochutnat. Ano, asi, pojďme ne? To ochutnat. Já se zmenší. Aha, to jde menší? Jo, dobře. No, ale to je úžasné. Já nemám slov, přátelé. Vlastně nemůžu mluvit ani, protože je to opravdu vysoký sendvič. Je to opravdu vysoký sendvič. Aničko, než ukončíme dnešní rozhovor, mám pro tebe jednu finální otázku, naší tradiční na závěr. Co je tvůj největší životní sen, tvůj největší životní cíl, řekněme? Wow. To je většinou reakce našich hostů. Já si mezi tím tady. Chci si postavit barák a mít farmu a všechno se tam dělat od basicu, no. Mm-hmm. A být hodná na zvířátka a pak je zabít a sníst. Je. Ale opět dobrou chuť přeji. Nicméně děkuji ti za dnešní rozhovor, opět, že jsi byla tedy naším hostem a přátelé, tedy touto sladkoslanou tečkou, až řekl bych ukončil první historickou sérii pořadu Art Blog a přeju vám, mějte se krásně a loučím se s vámi. Naschledanou.